Dobrý den, dnes bych vám rád představil aplikaci pro výuku chemie, která vám představí vzájemnou reaktivitu látek, základní informace o chemických prvcích, také nabízí kalkulačku molárních hmotností a tabulku rozpustnosti ve vodě. Nabídka programů se nachází v dolní části obrazovky. Pokud klepneme na ikonu reakce, objeví se nám list a nahoře máme řádek, do kterého můžeme zadat reaktanty. Když do toho řádku klepneme, otevře se klávesnice a můžu zadávat reaktanty. Když ukončím zadávání reaktantů, klepnu na klávesnici na tlačítko Hledat a objeví se mně chemické reakce, ve kterých se vyskytují oba dva reaktanty nebo jsou ty látky jako produkty té chemické reakce. Tento výpis potom můžu využít třeba i k zadávání chemických látek žákům, když vyčíslují chemické rovnice. Když bych chtěl odstranit toto zadání, tak můžu klepnout do tohoto řádku a změnit ho, nebo zcela odstranit. Zapíšu nové zadání. Objeví se nové rovnice. Tady v zadání mohu potom přepínat mezi posledně zobrazenými rovnicemi, případně posunem doleva se mně ukáže tlačítko pro smazání a mohu řádek se zadáním smazat. Dále program nabízí tabulku chemických prvků. Klepneme v dolní části na ikonu tabulka a zobrazí se nám tabulka periodické soustavy. Vybereme libovolný chemický prvek. Zpět do tabulky prvků se vrátíme, když klepneme vlevo nahoře na šipku zpět. Dále program nabízí tabulku rozpustnosti ve vodě. A také kalkulačku pro výpočet molárních hmotností. Zadáme vzorec. Klepneme vpravo na tlačítko Vypočítat. Samozřejmě můžeme potom zadávat i složitější vzorce. Děkuji vám za pozornost.